VTF is my life. Já nevím. Can't look at Randy Orton slithering. Watch out, watch out, watch out, watch out! Oh, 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 oh. Ty bičo, co to je? Tak když se snaží tancovat utyče, ty vole. Ale ve španělské lize by to gol nebyl. To ještě smutnější. Ne, na vodní. Já jsem se kopl. Aaaaaa!